Vážení přátelé, vážení hosté našeho projektu Umění cesta do duše, vítám vás tady a jsem rád, že jste se dostavili v tak hojném počtu, protože to dneska opět bude stát za to. Dovolte několik málo motivačních slov k první půlce programu. Máme na programu dvě skladby, jednak trio G-dur Josefa Haydna a jednak trio zvané Geister nebo trio duchu opus 70 Ludvíka van Beethovena. Několik slov k Haydnovi. My tady máme takový zvyk, že si ty skladatele přibližujeme jaksi ze zákulisí nebo z nečekané strany a na druhou stranu hledáme spojnice a oslí můstky jednoho s druhým a se současností. Pojďme si to udělat u Josefa Haydna taky. My ho vždycky známe jako důstojného muže, zaměstnance šlechtických dvorů v Paruce, ale skutečnost byla jiná. On se narodil do chudého prostředí v Dolním Rakousku, v Rohrau. Jeho otec byl kolář, maminka byla kuchařka v paláci Harachů a rodina to byla nemovitá. Haydn vyrůstal v prostředí s několika sourozenci, ale prostředí to bylo velmi hudební a plné lidové muziky, protože jeho otec byl nadšený lidový muzikant. Nicméně rodina neměla na to, aby mu poskytla nějaké lepší hudební vzdělání, ale už v 6 letech tyto rodiče rozpoznali v něm velký talent, tak dali na nabídku učitele hudby Johana Franka, který řekl, že by se ho ujal a vzal by ho k sobě do učení. Tak ho v 6 letech vzal k sobě, Haydn tam pobýval 2 roky, sám na to vzpomíná jako na léta, kdy se neměl moc dobře, že trpěl hlady a chodil pořád ve špinavém oblečení, ale naučil se hrát na čembalo a na housle a začal zpívat soprán v kostelním sboru. Tam si ho všiml varhaník od Štefan z domu z kostela svatého Štěpána z Vídně. Převedl ho do kostela svatého Štěpána do sboru. On tam tedy začal zpívat soprán a to až do svých 17 let, jenomže v té době začal mutovat a ten hlas mu přeskakoval, takže místní si stěžovali návštěvníci domu na to, že mu přeskakuje hlas a říkali, nazývali jeho zpěv krákoráním. To byla první výtka a všechno završil tím, že svému kolegovi zboristovi ustřih povinný copánek, který museli nosit, tak byl na hodinu vyhozen a nechán na pospas sám sobě. Od těch 17 let se potuloval po ulicích, respektive živil se přepisováním partitur a hraním na housle po tanečních zábavách. Takhle se dostal k hraběti Morcinovi. Rod z Morcinu byl česká šlechta italského původu, kteří měli panství v Lukavici u Plzně. Takže Haydn zahájil svou kariéru dvorního kapelníka a skladatele u těchto Morcinu u Plzně. Tam také doprovázel krásnou manželku Karla Josefa Morcina, toho hraběte, na klavír, když zpívala a sám vzpomíná, to je doslova jeho vzpomínka na tu příhodu, že se k němu nakláněla, aby lépe viděla na noty, přičemž jí vypadl náprsní šátek. Haydn říká, to je poprvé, co jsem něco takového spatřil. Ona vykřikla, Haydne, co to děláte, no dovolte. A já jsem ve vší zdvořilosti řekl, vaše hraběcí milosti, koho by tohle nevyvedlo z míry. A ta koketní hraběnka byla Vilemína Marie Rajská de Dubnic, to byl český šlechtický rod, původně tedy zemanský rod, nebo vladický rod, povýšený do šlechty, z Dubnic. Jehož stopa vede až do současnosti a zde sedí mnozí, jako Jefim Fištejn a možná i pan biskup Malý, kteří znali Vladimíra de Dubnic, který zrestituoval zámek Vilémov u Kutné Hory, na kterém zemřel v roce 1999. A kde také došlo k tragické události, kdy jeho dcera, která se tam vrátila z Ameriky, byla nalezena v rybníce mrtvá a vyšetřovalo se to, kriminálka to vyšetřovala a byl podle toho taky natočen jeden díl seriálu, tuším, že kriminálka Anděl a běželo to před 2 dny v televizi pod názvem Baronka. Tak to byl příběh téhleté poslední větve Rajských z Dubnic a ta stopa vede až od Josefa Haydna. Když Morcinové schudli, tak Haydn přešel do služeb nejmocnější uherské šlechty, tehdy Esterházyů, které jsme zmínili už v souvislosti s Schubertem o pár let později a pobýval jako dvorní kapelník na jejich zámku Esterházy v západním Maďarsku, který byl postaven jako kopie Versailles
A tam se měl velice dobře, byl sice velmi pracovně vytížen, ale vydělal si značné peníze, takže si koupil nakonec dům ve Vídni, kde jako důstojný měšťan se služebnictvem zemřel 1809. Haydn byl nesmírně plodným skladatelem, ten počet těch skladeb jde do tisíců. A to trio, které dneska uslyšíte, má politicky nekorektní název Cikánské. Dneska se říká Alongaréze, jako na maďarský styl. A je to proto, že v třetí větě jsou použity skutečně cikánské melodie a cikánská harmonie a prvky, jako drnkání a pizzicato levé ruky a podobně. A jsou tam použity motivy verbenkos, což byla hudba, která se hrála při náboru rekrutů. Na Slovácku se tomu říká verbuňk. A tam často hráli cikáni. A ten tanec začínal tím, že začínali starší, to bylo pomalé. A čím mladší nastupovali, tím rychlejší ten tanec byl. Až na konci ty nejmladší tam řádili jak čerti. A to v tom triu uslyšíte. Takže je se na co těšit. Každopádně si počkejte na třetí větu z tohohle Haydna. Malý střih a druhá skladba, kterou uslyšíme, je Beethoven opus 70, první trio, které se jmenuje Duchařské nebo Geister trio proto, že ta druhá věta, ta pomalá naopak, na tu si dávejte pozor, je tajemná, mysteriózní a jde z jakési záhadné hlubiny, je až strašidelná a říká se, že Beethoven ji psal jednak proto, že v té době byl v nepříznivé životní situaci, neměl žádný stálý zdroj příjmu a jednak proto, že pomýšlel na zhudebnění Macbetha, což, jak víme, mnoho skladatelů s tou myšlenkou koketovalo, viz Macbetha čarodějnice Bedřicha Smetany a jemu ta Shakespeareova hra učarovala a v té době psal tohleto trio. Jenom pro vaši orientaci, napsal ho v roce 1808, čili Beethovenovi bylo 38 let, psal ho v Heiligenstadtu. Rok předtím tam dokončil tu svoji nejznámější osudovou symfonii a tento rok, 1808, tam dokončil šestou symfonii pastorální a hned po ní se pustil do tohohle tria. Tak to je k první půlce a k druhé, která bude možná ještě zajímavější, si řekneme po přestávce, tak přeju příjemný zážitek. Thank you.
Thank you.
Čili hudba je vyšší vzdělení nežli veškerá moudrost a filozofie. A to je, myslím, právě ta cesta umění do duše člověka. Zahrajeme vám Geister Trio, tedy trio duchů, kde první věta je tak typicky beethovensky bojovná a druhá je, až bych řekl, nadpozemská, trošku připomíná klavírní sonátu opus 111. A třetí je hravá, tak jak si vlastně tu vídeňskou školu představujeme. Thank you.
Přátelé, osobnost Antonína Dvořáka mě fascinovala od dětství, protože na ní je pozoruhodný ten obrovský kontrast s tou povrchní stránkou nebo tváří té osobnosti a tou hlubinou díla. To byl prý člověk, se kterým se dalo mluvit jenom o holubech a o lokomotivách, hrát dardu, což byla karetní hra, a pít pivo, nic jiného. Když otevřete partituru třeba Rusalky nebo Novosvětské symfonie, tak se vám otevřou hlubiny vesmíru, u kterých jenom nechápete, že se to zrodilo v jedné a téže hlavě. A já, abych trochu podložil to, co teď tady tvrdím a co vám může připadat jako hyperbola, tak jsem si našel korespondenci Antonína Dvořáka kolem v době zhruba, kdy psal ty dumky, které teď uslyšíte, a ta vám ho nastíní ze zcela jiné prozaické stránky, která velmi kontrastuje s hlubinou toho díla, které uslyšíte. Než se dostaneme k vlastním dumkám, tak si nemohu odpustit jeden dopis, který psal Frici Simrokovi a který ho staví do neuvěřitelného světla. Milí příteli, mám na vás prosbu. V Berlíně se má postavit Joachim byl slavný houslista, mramorová bista k jeho 50-letému jubileu. Komitét se obrací také na mě, abych přispěl nějakou částkou, což rád udělám, ale nemohu dát mnoho a málo je mi také trochu žinantní. Dal bych tedy asi 30 marek, v tom případě bych vás prosil, abyste za mě těch 30 marek poslal na komitét. Při nejbližší příležitosti byste mi to odečetl z honoráře, až vám něco pošlu. Peníze je třeba odevzdat panu inspektoru Blankenbergovi, Postupimská ulice 126. Byl bych vám velice zavázán, prokážete-li mi tu laskavost. Stačí tam jen říct od pana Dvořáka 30 marek na zhotovení bisty pro Joachima. Nezlobte se, prosím, že vás tím obtěžuju, ale mohu tím předsedat také najevo svou povinnou vděčnost Joachimovi. Promiňte ještě jednou se srdečným pozdravem, váš Antonín Dvořák. 4. ledna 1889. A teď k dumkám. Než byla premiéra dumek v dubnu 91, tak psal neznámému, neví se komu, ale byl to zřejmě někdo kolem pořadatelů, kdo mu chtěl změnit obsazení tria, a on mu píše: milí příteli, to nebude tak hladce, jak si myslíte. Dumky jsou velice choulostivé, co se týče přednesu, a myslím, že to bude lépe, když to bude hrát již pan Lachner a Vihan, poněvadž věc znají, a budem potřebovat pouze jednu zkoušku, protože taky nemám mnoho času na zbyt. Bylo by mi to tedy tak nejmilejší a prosím vás, snažně udělejte to tak, váš Antonín Dvořák. To je 7. dubna 91. K oslavě Dvořákova čestného doktorátu na České univerzitě se v Praze uspořádala měšťanská beseda 11. dubna koncert sestavený výhradně z Dvořákových skladeb a zde bylo mimo jiné poprvé provedeno klavírní trio Dumky opus 90, které uslyšíte. Učinkovali Hanuš Vihan čelo, Ferdinand Lachner housle a Antonín Dvořák klavír, či jak je vidět, bylo po jeho. No a teď píše Aloisi Goeblovi, to byl jeho přítel, jemuž je adresována spousta dopisů, byl to správce na zámku Sichrov u Turnova. Píše: Simrok si již na mě také vzpomněl, mrzelo ho asi, že tak dlouho o mě nic nevěděl. Rád by zase něco, ale Simrok byl jeho nakladatel výlučný. Rád by zase něco, ale nechám ho čekat, abych ho trochu vytrestal. Nezaplatí-li mi tůze dobře, nedám mu ani overtury, ani dumky. Však já budu mít pro ně místa. Už se nedám od něj napalovat. Je taky zajímavé, jak je to celkem soudobá čeština. Dnes byl u mě Urbánek ohledně mých koncertů s mými žáky. Budou v Čechách a na Moravě a všude budem hrát dumky, něco komorních skladeb, a jelikož bude také asi Mladá Boleslav a Turnov,
doufám a těším se, že vás v turnu dá pambu uhlídám. Prozatím nashledanou, líbá vás váš Antonín Dvořák. A v téže době píše Simrokovi, tomu, od kterého se nechce napalovat. Milý Simroku, svou čtyřměsíční dovolenou trávím zde ve Spillville, v jednom zcela českém místě ve státě Iowa, vzdáleném 1300 mil od New Yorku, kde se mám se svou rodinou velmi dobře a kde jsem také dostal vaše dopisy. Můj milý příteli, komponuji Bohu díky už jen ke svému potěšení a jsem dost nezávislý. Mám zde 15 000 dolarů, nebo chceš-li 60 000 marek, platu, a tak jsem v situaci, že své volné chvíle věnuji komponování a jsem šťastný. Mohu tedy se zveřejněním svých děl čekat, jo? To je... Jestliže si tedy vzpomínáte na naší korespondenci před 2 lety v Praze, tak asi pochopíte, proč otálím se zveřejněním svých prací. Zatím přibyla nová a dosti obsáhlá díla a chci vám ještě jednou říct, co mám. 3 overtury pro orchestr nové, Dumky, trio pro housle, čelo a klavír, Rondo pro čelo, symfonii E-moll, to je ta slavná novosvětská, kvartet smyčcový F-dur, to je ten slavný americký, a pracuji na smyčcovém kvintetu. Potom jsem ještě aranžoval ze Šumavy kus Klid pro solové čelo a klavír, to by mohlo být vítané pro čelisty. Všechny tyto skladby byste mohl mít, jestliže se shodneme na honoráři. Chtěl bych dostat za uvertury 1, 2, 3 2000 marek, za Dumky 2000 marek, za symfonii E-moll 2000 marek. Pozor, on si těch Dumek, které teď uslyšíte, cenil stejně jako novosvětský, obojí za 2000 marek. To ostatní, jenom pro vaši informaci, včetně amerického kvartetu, bylo po 500 markách. Celkem 7500 marek. A upozorňuje Simroka, titul musí být uvnitř, kromě německy, taky český vykřičník. Nežádám tedy víc, než jak jste mi vždycky platil. Jedu teprve 15. září do New Yorku, kde začíná vyučování a očekávám zde vaši odpověď. Obávám se však, protože vzdálenost je příliš velká a dopis potřebuje 16 dnů, že se věc s dlouhým dopisováním zbytečně protáhne do nekonečna, než aby se věci dodělaly do října nebo listopadu. Vy se v tom však vyznáte lépe než já. Pak je ještě dál pár výhrůžek a pak váš velectěný a tak dále. A teď pro vaši informaci, my si neuvědomujeme, jakou cenu ty peníze vlastně měly. Tak jsem si dal tu práci, že jsem šel do databáze Deutsche Bank a tam jsou historická srovnání tehdejší marky s tehdejším dolarem a přepočty na současné euro a to se dá přepočítat na koruny. Takže za tu novosvětskou chtěl na naše peníze teď, kdyby to bylo v současnosti v roce 22, tak chtěl 400 tisíc a za Dumky taky 400 tisíc. A ten roční plat v té Americe byl na naše zdejší peníze teď asi 12 milionů ročně, což je teda hodně, ale na druhou stranu budíš řečeno, že ta paní Turberová, ta mecenářka, mu pak neplatila, takže se s tím dostal do potíží, že to byl honorář sice dobrý, ale nedostával ho pak. Ale nicméně vrátil se z Ameriky natolik ekonomicky posílen, že zakoupil ze svého ve Vysoké u Příbrami do kostela varhany. To byl takový suvenýr, který přines z Ameriky, takže to tak odpovídá těm částkám. Tehdejší marka byla asi 8 euro nynějších, takže si to spočítejte, ale upozorňují v tom převodníku historickém v té bance, že je to nesmírně obtížné, protože celá ta situace a celé to portfolio spotřebního koše je velmi těžko porovnatelné v tehdejší době a dneska, ale jsou tady třeba takové položky jako kilo žitného chleba, stálo v těch markách 26 feniků tenkrát, dneska to stojí 3,62 eura, čili ten poměr je 14 euro za marku. Jinde to je méně, třeba pšeničná mouka, tam je ten poměr jenom 2 eura za marku. Každopádně ta marka tehdy byla silnější než dnešní euro a oni to zprůměrovali, bylo to asi 8 euro. Tak tolik k Dumkám Antonína Dvořáka, ale nenechte se tím, co jsem teď říkal, odradit, protože je to jedno z nejhlubších děl, které napsal a uslyšíme jich všech 6, tak přeju hezký zážitek.
Nyní jsem si zasvěcený muzikologický komentář pana profesora Hešla poslechl, mnohé jsem se dozvěděl, ale chtěl bych se zastat Antonína Dvořáka. Je pravda, že on byl velmi spořivý člověk, ale velmi velkorysý člověk. A jednou jsme hráli také na soustředění guvernéru Národních bank. A když jsem řekl, že Dvořák by měl radost z toho, jak je koruna pevná, tak pan Tošovský, který byl guvernérem v této době, přišel a řekl, že skoro propotil košili. Dumky často muzikologové představují jako ukrajinské balady, ale u Dvořáka to tak nebylo. Pochází to od slova dumati. A s těmi ukrajinskými baladami vlastně ten způsob formy rychle, pomalu, vesele, smutně je velice příbuzný. A proto samozřejmě je i vhodné, že si musíme připomenout, jak je to krásné, že můžeme poslouchat hudbu, zatímco v druhém konci světa se krutě válčí.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
bychom zůstali u díla Antonína Dvořáka a myslíme si, že v tom rozhádaném světě je strašně důležité nestratit humor. A proto vám zahrajeme jeho humoresku. Jeho Allegretta Scherzanda z jeho prvního zachovaného klavírního tria. Dumky, to je poslední klavírní trio. A jenom na závěr, mnohem pořivější skladatel byl Stravinský.